Vítám vás opět u tentokrát druhé části kvalifikace, která bude o poznání zajímavější než ta první. Takže pojďme na to. Jen připomenu. Na trati máme Vojta Polesný, mega crash. Na trati je silný déšť. A Vojta Polesný to právě rozbil. Takže jak k tomu přišlo? Jeden z hlavních jeden z kandidátů na pole position. Bang bang. Takže pojďme ještě jednou. A z onboardu. A tady ano, hodně blízké přiblížení. A už to bylo. A pro Vojtovi nepřátelé ještě jednou zrychleně. To byl mega crash. Takže Vojta Polesný nám odpadává a určitě bude startovat z nějakých zadních pozic a zůstává stát na trati. No škoda, tu mokrou první část vyhrál a teď ho to může určitě mrzet. Nicméně připomenu, z druhé části postupuje pouze 10 jezdců do té poslední, závěrečné třetí části. A ta první část, pokud jste neviděli, tak jste o moc nepřišli, bylo tam několik pár zbytečných nehod a v podstatě, kdo dojel, tak postoupil. Ale tady už to tak nebude. Ze 16 jezdců, 17 jezdců, co je na serveru, postupuje pouze 10, takže Zoubek je aktuálně, teda žádný jezdec nemá zajetý ještě pořádný čas. Petr Zoubek je první odvážlivec na trati. Nebo odvážlivec. Úvod této části kvalifikace poznamenal prudký déšť. A Petr Zoubek, teda stává se za Patrika Hanka na druhou příčku. Tyhle dva jsou rozhodně kandidáti na pole position. Zoubek, vítěz posledního závodu ve Španělsku. Hanko, poslední známý mistr MPL F1. Oba dobří kamarádi, ale jsou tak dobří kamarádi, že spolu nechtěli v jednom týmu být. A tak se Patrik Hanko rozhodl pro Jardu Cigáně, nebo možná to bylo naopak, těžko říct. Ale těmto dvěma to i díky privátnímu testování hodně dobře klape. Zatím okupují první dvě příčky bodování jezdců a první příčku poháru konstruktérů, logicky z toho vyplývající. Patrik Hanko, 294 tisícin. Takže necháme Patrika Hanka dojet, nebo respektive projet cílem, a pak se jdeme věnovat bitvě o 10. postupovou příčku, kde to bude opravdu mela. Tam je hodně kandidátů. Baško, Rota, Volár, Zeman, Cigáně ani ne. I když Jardovi to v dešti příliš nejde. Ostatně můžeme se na to teď podívat. Jarda Cigáň stále v boxech. Tím pádem 9. David Hančl. Necelých 11 minut do konce. David Hančl jde své, tuším, první ostré kolo. Nebo ještě, ne, najíždí do něj. Tady pouští jedno z Ferrari. To byl zřejmě Patrik Hanko. Jankovský. No, ten ani ne. Jen ještě připomenu, počasí hlášené na kvalifikaci 25 až 30 stupňů, severní vítr od Alp by mohl přivát nějaký ten deštík. Honza Luňáček se nám připojil, ale bohužel do kvalifikace už zasáhnout nemůže, jelikož nejel tu třetí část, takže aut na startu bude opravdu dneska požehnaně. David Hančl tady v záběru a za chvilku nám najde do ostrého kola. Jen připomenu, penalizace, tak ne, ten mě teda vypekl jako pekáč káčů. Podmíně na někoho jiného, na takového Martina Zemana, který je stále v boxech. Dušan Volár. Který začíná rozjíždět své ostré kolo.
Spolupráce z minulé sezony s Patrikem Hankem mu evidentně prospěla. Tak uvidíme, jestli si to dotáhne do Toro Rosso. No ale tam jsme viděli jeden z McLarenů. Typoval bych to na Petra Kulhana. Nebo Vojtu Polesného. Ale to je blbost. Vojta Polesný! Tak tady trošku nechápu, ten se totálně rozštípal a auto má v pohodě a je na trati. Nezlobte se na mě, ale tohle mi přijde hodně divné. Zřejmě možná dostal nějakou výjimku od vedení, což silně pochybuji, ale... A nebo ještě jedna možnost, že to byl Petr Kulhan a ne Vojta Polesný. Každopádně zajímavá situace, budu se to snažit vyzjistit do Q1, ať jste kompletně informováni. Ale... No uvidíme, nebudeme dělat závěry. V Q1 se to rozhodně dozvíte. Takže Vojta Polesný je opět ve hře. Svým McLarenem. A tady čeká, čeká. Ale nic. Čeká na své ostré kolo. Takže David Hančl. No a abych byl upřímný a vrátil, co jsem začal, tak Dušan Volár. A jeho ostré kolo, vidíte sami, moc se mu nepovedlo. 8,8 sekundy ztrácí, ale prozatím je sedmý. Tady vteřinka půl po prvním sektoru ztráty na Patrika Novotného. Vidíte, trať je zřejmě dostatečně suchá po tom vydatném dešti z úvodu. A super měkká směs. Je zřejmě na místě. Tvrdě na brzdy. Zřejmě jediné místo na předjíždění, i když ze zkušeností jak z reálu, tak ze sim racingu víme, že rozhodně to není jediné místo na předjíždění. Nádherná pasáž. Tady u bazénu. Dušan, 3,8 sekundy. Wow, tady příliš brzo zatočil, byla tam jistá kolize s mantinelem. A Vojta, teda Dušan, osmá příčka, zatím mu to na postup stačí. Ale ještě nevěl tenhle muž, Jarda Cigáň. Co Martin Rota, taky stále v boxech. Martin Zeman, už na trati. Pojďme sledovat jeho kolo. Vidíte, v pravý čas. První sektor nám řekne jisté rozložení sil. No, 1.9, je to o 4 desítky horší, než... To měl Dušan a to ještě... Rudo Pohan... No, ani tak to není horší, je to zhruba stejná úroveň, protože Petr Zoubek... Hlavně Rudo Pohančeník v tu dobu byl první a měl zhruba o 60 lepší čas než Patrik Novotný. Zrovna když jel Dušan, jestli tomu chápete, tak jste dobří, protože sám jsem se v tom zamotal. Každopádně Petr Zoubek aktuálně na prvním místě, ale to je jenom informace taková, řekněme, řečená. Protože podstatné je, že Martin Zeman je aktuálně 12. A tady mu nevyšle úplně ideální nájezd do té šikany. A tady je mega crash. Byla to jedna z Force Indy, buď Slavík nebo David Hančl. Martin Zeman se posouvá na 10. příčku. No, tam zřejmě byly žluté vlajky, Martin Zeman si tam střihl nejrychlejší kolo, ale tohle by možná stalo za posouzení komisařů, i když na druhou stranu, no, nebudem to soudit. O to jsou tady jiní. Ale my hledáme. Najdeme si tedy Davida Hančla. Zdali pak to... Ano, to byl on. Tak se pojďme podívat, jak k tomu došlo. Zřejmě nějaký přelet přes obrubník. Ale houby přelet přes obrubník. Hodně dlouhý tam byl. No a takhle se to rozšvihalo.
Koulelo se koulelo, červené kolečko. Takže bohužel nepokračuje. David Hančl už a určitě ho to v Q10 se může mrzet, protože doufám si říct, že do ní se dostane, ale Jarda Cigáň zatím do kvalifikace nenastupuje a to by možná značilo, že se v Q3 rozsekal a čili do ní nemůže vyjet. To jsou opravdu pro mě těžko zjistitelné informace, pokud mi to někdo neřekne, nemůžu pokryt všechno. Nicméně pojďme si to zrekapitulovat. Zoubek, Pohančeník, no velmi rychlý, Jankovský, takže Mercedesy potvrzují formu, Novotný, Hanko, Vojta Polesný, tam opravdu netuším, buď jsem se sekl v tunelu já, anebo je tady nějaký, řekněme, oho, tak to byl gigaskok. Sedmý David Hančl, ale ten už si kvalifikační čas rozhodně nezlepší. Milan Radiměřský začíná se zlepšovat oproti úvodu sezóny. Devátý je Dušan Volár, takže zatím na postupové desáté příčce a desátý je ještě Martin Zeman. A tady už Petr Kulhan, který nejede. Já zkusím vyzjistit tady nějaké informace, protože už jim tady zprávičku Lubomoráň. Aha, tak ta rovna nebyla pro mě. Ale tady přední křidélko někoho na trati, kdo pak to byl? No tam to vypadalo na Mercedes. Čili Pohančeník a nebo Pohančeník a nebo nikoli Hanko, ale Vašek Jankovský museli odpratat svůj vůz do boxu, ano. Vašek Jankovský, podívám se, jak k tomu došlo. No tady příliš široký nájezd, no a tady nebylo co řešit, tady to bylo zcela nevyhnutné, ale Vašek může být rád, že dojel vůbec do boxu ke svým mechanikům. Patrik Hanko zlepšil svůj čas na první, ale to bych mu doporučil si nechat do té poslední části. Martin Zeman se a začíná pršet, no tak myslím si, že teď už jezdci, kdo nemá zajetý dobré kolo, už na tom bude hodně špatně. Máme tady Patrika Novotného, který je v boxech, mimochodem já si ho asi dovolím vytáhnout a zeptám se na pár podrobností. Patriku, zdravím tě v liveu. Ahoj, Olda. Chtěl bych pár opravdu základních informací, které mě celkem sužují život. Jarda Cigáň do kvalifikace nezasáhl, protože se zřejmě v Q1 vysekal. Přesně tak. Ano, to je hlavní důvod, takže jedna záhada objasněná, druhá záhada. Vojta Polesný vysekal se i on v tunelu, hned v prvním kole. Máš tuhle informaci? To nevím, já vím, že se vyboural teď asi před minutou a půl. A respektive zeptám se tě tak, nevíš, jestli Petr Kulhan zasáhl vůbec do téhle části kvalifikace? No, ani nemohl, protože na konci Q1 nedobrzdil do první zatáčky a zapíš se do bariéry. V tom případě tady máme článek pro Blesk, protože Vojta Polesný zrušil své auto v tunelu a pak v kvalifikaci pokračoval. Tohle bude opravdu zajímavá otázka. A no, tak to... tohle mi trošku hlava nebere, musím to opravdu do té Q3 zjistit. Patriku, já ti děkuju. Bohužel je tady jeden organizační problém, nemůžu tě hodit zpátky, potřebuji hesla. Takže pokud by ses mohl sám nějak, děkuji. Dobře. A tady, takže Patrik Hanko v 7 sekund do konce. Patrik Hanko zatím první, což neřešíme, nás zajímají desáté příčky a tam je Dušan Volár. A jelikož Kulhán, Cigáň, Rota, Baško, Labák, Luňáček, tyhle jarci nezasáhli do poslední části kvalifikace. Tím pádem v podstatě i tato část kvalifikace byla celkem, pardon za ty slova, ale nudná, protože první desítka už byla víceméně předem dána. Tak uvidíme, co v té poslední části, snad ta bude dramatická, snad nás jezdci o pole nesklamou. Já vám díky prozatím za přízeň
A omluvte trošku chaotický komentář, snad se to zlepší. Takže nikam neodcházejte, za chvilku startuje Q3 a doufejme, že tady si užijeme nějaké ty zajímavé momenty. Přesně tak.